Čau, lidi! Tímto videem zavíráme sekci funkcí s absolutní hodnotou a podíváme se na naprosto obecné tvary takových funkcí, kde je absolutní hodnota, a ukážeme si, jak s takovými funkcemi pracovat. Jdeme na to. Začneme exponenciální funkcí s absolutní hodnotou. A když se podíváme na ten exponent, tak mě tam zajímá, kdy absolutní hodnota je nulová. Jaký je její nulový bod? Celkem jasně vidím, že to je x minus 1. Protože když tam dosadím minus jedničku, tak 1 minus 1 je 0. V tu chvíli se mi celá ta funkce štěpí na dvě podfunkce. 1, která vlastně má jako x čísla, která jsou od minus nekonečna do minus 1, no a potom ten interval od minus 1 do nekonečna. Ale zůstaneme tady. Když dosadím třeba minus dvojku do té absolutní hodnoty, tak 1 minus 2 je minus 1. A to absolutní hodnoty nevidí rády, v tu chvíli se zaktivují a vygenerují před sebe znaménko minus. Tak, tady mi vznikne 2 na minus. 1 minus x. Když půjdeme do toho druhého intervalu, od minus jedničky do nekonečna. Vem mu třeba pětku, 1 plus 5 je 6, absolutní hodnota je kladná a neaktivuje se. OK. Takže pouze odstraním absolutní hodnotu a nic před ní už nepíšu. No a teďka máme už dva předpisy, které mi popisují, jak se ta funkce chová. Rád bych je zakreslil. Jak na to půjdem? Tady ta funkce 2 na 1 plus x bude jednodušší. Víme, že ten základní tvar exponenciální funkce tedy 2 na x to vypadá takto. Všechny exponenciály, takto neposunuté, procházejí bodem 0, 1. Protože má tato funkce v exponentu k tomu x -ku přičtenou jedničku, tak vlastně tenhle ten specifický bod i s tou celou exponenciálou se přesune o jedničku doleva. Takže tady v minus jedničce ta funkce bude mít funkční hodnotu plus 1. Ale pozor, tato funkce nás zajímá pouze v intervalu od minus 1 do nekonečna. Takže my budeme potřebovat pouze tady tuto její část. Tento obrázek tady nechám a vemu si druhý graf, abych nemíchal ty funkce dohromady. No a teďka máme před sebou trochu oříšek, protože tady těch minusů je trochu moc. A hlavně, když je předtím x minus, tak my pořádně nevíme, jestli ten posud je doprava, doleva nebo kam. Takže, co s tím uděláme? Já bych tady rád měl plus x. Takže já z toho exponentu vytknu tu jedničku. Teda tu minus jedničku, tak. No a teďka můžu udělat jeden takový malý figl. A to, že udělám dvě na minus prvou, to celé na x plus jedna. Protože když se exponenty násobí, tak já můžu to zapsat jako mocnění mocniny. No a dvě na minus prvou je jedna polovina. Takže touhle úpravou jsem tady dostal exponent, kdy jasně vidím, že to, co tady je, bylo posunuto o jedničku doleva, protože je tady vlastně x plus 1 v exponentu, ale ten základ je naraz jedna polovina. My víme, že exponenciální funkce, které mají základ menší než 1, vypadají takto, tohle je jedna polovina na x tou, no a díky tomu posunu o jedničku doleva se hold celá ta funkce posune o jedničku doleva. Takže ten bod 0, 1, který byl zde, bude mít naraz souřadnice minus 1, 1. Tak. No a já bych teďka potřeboval složit tu část odsaď sem, ta, která platí pro minus nekonečno až minus 1. A potom bych k tomu potřeboval přilepit tady tuhle tu část, která platí od jedničky do nekonečna. A to vzájemné přilepení bude vypadat takto. Vidím, že ten bod minus 1, jedna tady je, tak jak jsem předpokládal. Ta část doprava vychází z tady této funkce a ta část od minus jedničky doleva zase vychází tady z tohoto kusu, této funkce. Takže řešení funkcí s absolutního hodnotou, ať už ty funkce jsou jakékoliv, furt funguje stejně. Musím rozkuchat ten definiční obor, zjistit, jak se v těch částech ta funkce chová, podle jakého předpisu funguje, a pak to nakreslit celé do grafu, jak to prostě pospojovat. Další typ funkce, na který se teďka podíváme, je lineární lomená funkce s absolutní hodnotou. Logika postupuje stále stejná. Mám tu absolutní hodnotu a zajímá mě, kde je její nulový bod. Tady je to celkem jasné, je to nula. Takže ten definiční obor celé té rovnice se mi rozdělí na dvě části. Na x, která jsou menší jak nula, a na x, která jsou větší jak 0. Když je x menší jak 0, tak je v té absolutní hodnotě záporné číslo a proto se aktivuje. Jo, vyhodí tady znamenko minus před to, co v té absolutní hodnotě stojí. To je všechno, co v té absolutní hodnotě je, tím pádem zbytek pouze opisuju. Když to x -ko je kladné, je větší jak 0, tak potom se ta absolutní hodnota prostě smaže, neaktivuje se, protože uvnitř je číslo kladné. Zbytek pouze opisuju. No a k tomu, abych tyto funkce mohl zakreslit, tak by bylo fajn ty dva polynomy vydělit. Takhle totiž se lineární lomené funkce kreslí. Takže vemu tu první. Minus x minus 1 děleno x plus 2. Vemu nejvyšší stupeň s nejvyšším stupněm a minus x děleno x je minus 1. Pronásobím, takže minus 1 krát 2 je minus 2 a minus 1 x je minus x. Odečtu to od sebe. No a minus x minus minus x to dá 0x. A minus 1 minus minus 2, tady bacha na množství těch minusek, to nám vyjde plus 1. OK, tohle je zbytek podělení, takže tady připíšu plus 1 lomeno x plus 2. A tenhle ten tvar už dokážeme snadno zakreslit. Když vemu tady tenhle ten předpis, tak jak vyjde jeho dělení? x minus 1 děleno x plus 2. Vemu nejvyšší s nejvyšším, x děleno x je 1. Pro Pronásobím, 1 jedna krát 2 dva je 2, dva, 1 x je 1x. Odečtu, no a x minus x je 0x, a minus 1 minus 2 je minus 3. OK, takže zbytek podělení píšu minus 3 lomeno x plus 2. Nebo bych tady mohl klidně napsat plus a tu minus dát tady, vyjde to úplně na stejno. Máme tedy zápisy funkcí a každou z nich si separe nakreslíme. Uvidíme, jak budou vypadat. Takže vemu tady tenhle ten zápis. Máme tu lomenou funkci, víme, že její graf vypadá zhruba takhle a evidentně má asymptotu s vyslou v minus dvojce, protože ta minus dvojka je mimo definiční obor té funkce. No a díky tomuto číslu je taky posunutá o jedničku dolů. Jo, to je vlastně ta hodnota té druhé vodorovné asymptoty. OK. No a teďka tady můžu dát ty hyperboly. Potíže ovšem v tom, že ta funkce se v části od nuly dále nechová podle tohoto předpisu. Na to musím zakreslit tenhle ten graf, takže vemu graf x, No a opět vidím, že Svislá asymptota je minus dvojka, na tom se nic nemění, protože tu nemůžu dosadit do jmenovatele. No ale díky tomuto číslu vím, že ten asymptotický kříž, nebo jak to nazvat, nebo spíš ta vodorovná asymptota, je posunutá o jedničku nahoru. Jo, to je ta vodorovná asymptota. Díky tomu, že tady je znaménko minus, vím, že ty hyperboly nebudou takto, ale budou takto. No a já potřebuju vlastně tyhle ty dvě funkce do sebe navázat, dát je do jednoho grafu. No a k tomu, protože to zatím kreslím rukou, by mi hodně pomohlo, kdybych věděl hodnotu té funkce v bodě nula, protože když jsem to tu rukou, tak tady jsem tu funkci dal pod osu, tady zase těsně nad osu, takhle když to kreslíme rukou, tak vlastně pořádně nevíme, kde ty funkce na sebe navazují. Takže já si vemu 0, a dosadí mi do té funkce 0, absolutní hodnota z 0 je prostě 0, minus 1, lomeno 0 plus 2, tak to je minus 1 polovina. Takže protože ta 0 je hraniční bod, tak pro obě dvě ty funkce by v bodě 0 měla být funkční hodnota minus 1 polovina. Takže tady tuhle tu větev bych měl vést trochu níže. OK, takže to dáme zde. No a když tyhle ty dva grafy dám dohromady, tak výsledná funkce, no to jsem tady už horko těžko vlézá, ale jo, půjde to, tak výsledná funkce vypadá takto. Tady ta část nalevo od nuly odpovídá tomu grafu, který máme zde. Asi to tady v minus dvojce, ta svislá, a vodorovná v minus jedničce. V té nule se ale chování té funkce láme, a začíná fungovat podle tady této funkce. A ta má asymptotu v plus jedničce. Takže spojením těchto tří křivek dostávám výsledný tvar naší funkce. Takže vidíme, že ať už ta funkce by byla jakákoliv, třeba nebože logaritmická nebo s odmocninama, tak ten princip je stále stejný. Zajímá mě, co se děje v absolutních hodnotách, rozkuchám celý ten definiční obor podle nulových bodů, zkoumám chování, a pak zakresluji grafy. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů, a to jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí. Nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku nebo na maturitu z matiky. Měj se.